O chytrém sedlákovi a vytrvalém Honzovi. Žila jednou jedna podruhyně. Byla už vdova. A měla v tom širém světě jen starou chalupu a v ní jediného synka. Říkali mu Jeník, nebo taky Honza, jak chcete. Honza byl chlapík, radost pohledět. Urostlý, silný, srdce jako střídka chleba. Ale co mu to bylo všechno patné, když neměl nic než dvě prázdné ruce. A s těmi moc nepořídil. Kraj byl chudý, práce bylo málo a kde se přece jen nějaká našla, hlásilo se oni tucet takových, jako byl Honza. Bohatí statkáři toho taky, jak se patří, využívali. Starou čeleť propouštěli. Novou najímali za poloviční mzdu. A ještě, aby jim za to chudák líbal ruku. Nejhorší však byl statkář Jíra. Když viděl, jaká je bída, vyhnal starého čeledína a rozhlásil, že hledá nového. Ale jen na celých 7 let. A bez platu. Místo platu prý si může při mlácení nabrat tolik zrní, kolik se mu ho vejde do dlaně. A pak jím osídku z úhoru pod lesem. Co si tam za 7 let sklidí, bude jeho. Chasníci se k statkáři nejdřív jen hrnuli. Ale když slyšeli, co za plat nabízí, zavrtěli hlavou a jak přišli, tak zas odcházeli. To bychom pracovali na mou duši zadarmo. To si nejdřív myslel i Honzík. Potom si to ale nechal projít hlavou a řekl si, nic není tak zlé, jak se to zdá na první pohled. Záleží na tom, jak to člověk vezme do ruky. Honza to vzal do ruky po svém. Jednoho rána povídá mámě. Maminko, dej mi do uzlíku čistou košili, já půjdu do služby ke kmotru Jírovi. Než doma lenošit, to raději to zkusím u něho. Máma z toho neměla 2x radost, ale nakonec uznala, že to tak bude lepší. Schystala Honzíkovi uzlík a přidala k němu své požehnání. Druhého dne stál už Honza před statkářem Jírou. Hospodáři, vy prý potřebujete čeledína. To potřebuju, řekl statkář, ale na celých 7 let. A bez platu, znáš moje podmínky? Honza přikývl. Jak bych neznal, hospodáři, znám je a jsem se vším srozuměn, jen to pěkně sepišme, aby si pak nikdo nemohl naříkat. Proč ne? Smál se statkář a tak sepsali před rychtářem řádnou smlouvu o Honzově platu. Za celý rok práce si smí odnést při mlácení tolik zrní, kolik se mu ho vejde do dlaně. A tím zrním si smí osídku z úhoru pod lesem. Když tu smlouvu podpisovali, statkář se smál. Rychtář vrtěl hlavou a Honza, ten jen mlčel a myslel si své. Kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. První rok byl krušný, ale Honza se práce nebál a vytrval. Když bylo všecko statkářovo obilí řádně vymláceno, nabral si z něho plnou hrst. Vešlo se mu do ní 99 zrn. To není moc. Ale ani tak málo, řekl vytrvalý Honza, a nic nedbal na to, jak se statkář škodolibě směje. Na jaře, těch 99 zrníček pšenice zasel do úhoru pod lesem. Staral se o své políčko, jak uměl nejlíp, a ono se mu odměnilo. Z 99 zrníček
Měl 99 klasů a když k ním přidal pomácení další hrst z hospodářova obilí, mohl na jaře osít 10x tak velký kus úhoru. Tentokrát se už statkář tolik nesmál a 3. roku se přestal smát docela. Vytrvalý Honza osel svým obilím celý úhor. Statkář si Honzu zavolal a povídá: vidím, že jsi pilný a pracovitý, a tak bych ti rád přilepšil. Změňme tu starou smlouvu a udělejme novou. Budu ti platit ročně kopu stříbrných. Teď se zase smál milý Honza. Ale kde, hospodáři, proč byste mi přilepšoval? Sám jste přece chtěl, aby naše smlouva byla na celých 7 let. Tak ať platí až do konce. Já s ní jsem docela spokojen. A jak by taky nebyl. 4. roku osil zrním, které sklidil z ouhoru pod lesem, i dobrou polovičku statkářových polí. Kmotr Jíra nemohl nic dělat. Smlouva byla smlouva a Honza trval na svém. Nedal se pohnout ani prosbami, ani hrozbami. Ničím. Hleděl si své práce a oséval svým zrním každý rok víc statkářovy půdy. 7. roku ji už osel všecku pro sebe. Když po 7 letech vymlátil všecko své obilí, měl vytrvalý Honza zlatého zrní tolik, že je odvážel ze statku ve 12 fůrách. Statkář Jíra skřípal zlostí zuby. Za to Honza se smál. A smál se ještě víc, když pak to zrní na trhu dobře prodal. A za stržené peníze si koupil pěkný kus pole. Pak už nemusel pracovat na cizím.